OK, takže za posledních asi třeba 10 minut se stalo nejvíc magořin. V minulém shortu už jsem vám říkal, že bohužel teda mě Creeper odpálil celý sklad, takže já už jsem se udělal novýho Alfreda, to je Alfred numero 2, dal jsem mu další truhlu. Tady už jsem to tak nějak rozstřídil, ale teďka znovu mi tady bouchl Creeper. Tentokrát mi tady bouchl tady u tohohle, já už jsem to zase opravil. A ta nejvíc magořina, co se stala je, já jsem tady šel, jo, že jsem tady do kompostru šel dát semínka. A najednou vidím jakože ohnivýho koně, tak si říkám, hele, to je hustý, toho si chci nikam dát, ne. Najednou udeří bleskám a začne na mě střílet asi třeba 5 nebo 4 skeletoni na těch koních. A já jsem byl úplně jakože, co si to kurně dneska děje, protože chápete to, jo. Mě dneska dvakrát bouchl Creeper, taky jsem si jakože natěžil full diamond, takže to je nice. A potom tady tohle, jako kdyby ty koníci jsou fakt cool, já si je nechám, asi. Ale tady tenhle má zrovna málo. Tady tenhle ne, ale momentálně asi chcípne. Nebo jako kdyby asi tady zasekl. Takže tak, jen jsem vám chtěl říct, ale jako kdyby tady tomhle světu se ještě určitě někdy uvidíme, ale kdybyste si říkali, že třeba ten Copper Golem, že tam je znova, tak je to proto. A nebo že mám tady ty skeleton koně, tak je to pro tohle. OK? Tak čus.